Takže ahoj a vítám vás u této videa a dneska vám chci natočit mý všechny pečopáky, který mám, no a taky který vám taky řeknu, co jsem dostala k Vánocům, jaký pečopáky. K Vánocům, co byly teďko asi před dvouma týdnama byly Vánoce, takže jsem dostala pečopáky nějaký a jinak k Vánocům ještě, když byl rok 2014, takže tak. Takže teď vám ukážu mý všechny pečopáky, který mám. Začneme od těch. No, spíš od těch, protože to jsem dostala jako první. Jako když jsem začala sbírat. Takže pes, nějaký vílský, prostě víly, tady srnka růžová, potom klokán, takový fialový růžový, prasátko, králíček, lev, žirafa, dále, který mám tyhle, to je Pennyling, Pepper a Zoe. Jinak počkejte, já vám to ukážu blíž. Toho malinkýho jsem dostala do Bounty Pepper. Přesně nevím, co to je za zvíře, ale myslím si, že to je kotě, takže kdyby prostě to nebylo kotě nebo něco takového, takže mi nepište, že to není kotě a takhle, jo. Prostě já si myslím, že to je kotě, takže to má jako kotě, no. Potom mám toho pudlíka, vypadá to jako ovce, ale já si myslím, že to je spíš pudl. Pes prostě. Pardon, už mi to padá. Promiňte. Jak se mi to tady boří. Já to potom seberu, no. Takže takhle. Dále jsem dostala toho malinkýho, vlastně nedostala, prostě jsem ho našla. Jo, takže našla jsem ho v trávě. Takže jsem si ho vzala, Jo. Dále, oni jinak těch 6, jak tady ty 6, tak ty jsou vlastně z té nový edice, takže takhle. Jinak tak jak jsem vám říkala minule, takže to i měl být kluk, Oscar, akorát já jsem se to přeměnila na holku, takže jsem ji pomenovala Lily, takže jako je to pes, no. No a dále tady to je koza. Dále tady ten lachtánek nebo tuleň, nevím, co to je, něco z toho to bude určitě. A dále tady těch mám jenom 2, nic jich nemám. Ještě bych chtěla toho slona s tou včeličkou, s tím ptáčkem. Ty jsou jako vážně sladcí, takže bych je taky chtěla. Takže žába s psem. Dále já mám 2 pečopáky stejný, takže se mi nedivte, že jsou nějaký podobný, jo, takže mám takový želvy 2. Dostala jsem je k Vánocům, prostě mě koupili 2 stejný, takže takhle, no. Takže se za to omlouvám, že jsou 2 stejný, takže tak. Potom veverka a pak kočička. Dále, jak jsem říkala, teď vám ukážu, co jsem dostala k Vánocům za pečopáky, takže dostala jsem tu Pepper
s tou maličkou. Dále jsem dostala tu kozu a toho lachtánka, nebo tu laň, nebo co to je. Pak jsem dostala tyhle ty dvě, prostě dejme tomu, že jsem dostala tyhle 4 pečopáky všechny k Vánocům. Strašně moc jsem si přála kočičku, to vám prostě musím říct, že jsem si ji strašně moc přála. A taky, že jsem ji dostala. Jo. A přála jsem si strašně moc i želvičku nějakou, takže to se mi vyplnilo a jsem za to ráda. Pak jsem si strašně moc přála mít nějakého tulena nebo lachtánka a tu kozu jsem si přála, protože moc kozu teďkom nesehnám, takže jsem ráda, že ji mám. Ještě mám, jak jsem vám říkal v novém videu, takže já si budu dokupovat asi nějakých 3 pečopáky, možná uvidím, když tam bude asi takový to balení, nějakých je tam 6 nebo 5, takže za tu 100, takže si to asi vezmu a buď to tam budou mít, nebo nebudou. Když to tam nebudou mít, tak si vezmu těch 3 pečopáků, který vám nechci vyjmenovat, protože to je překvapení, takže jak v tom minulém videu. Takže za chvilku se uvidíme, já vám natočím to video, co jsem vám minule slíbila a no a jdeme na to, no. Poznáte to sami, jaký to je video, takže bude tam hrát, já mám ještě řeknu, kdo tam bude hrát a to bude celkový. Pak se uvidíme v dalším videu. Takže bude tam hrát tady ten králíček, Kája, bude dělat v cukrárně. Bude to jako šéf, jako ředitelka. Také tam bude hrát taky tam bude hrát Zoe, Pepper, Pennylink, bych řekla Pinkie Pie, pardon, jsem vám řekla. Potom tam bude hrát Lily, to je ten pes, ten hnědej, koza, tuleň, žába, kočka s veverkou a to by asi, jo, a tyhle ty malý 3 pečopáčky, takže a Leon, takže ten lev. A myslím, že možná to si teď nejsem jistá, jo, ale vím, že tam taky bude hrát. A to taky. Tak vám ještě řeknu, koho tam bude hrát. Takže tu ten vzdálený pečopák bude hrát takovou zlou, abych to řekla, nějaká zlá ženská, která bude prostě je vraždit a tak dále. Dále tam Kája, jak jsem říkala, bude dělat v té cukrárně. Leon, ten bude chtít bude chtít podpis od Zoe, tak to tam bude hrát takovou zpěvačku, herečku a tady. Pepper tam bude jako hrát paní učitelku se školkou i ředitelku. V jednom prostě to je. Pennylink tam je kupí sem zmrzlinu a no a tak. Potom Lily, tak to bude sestra Zoe. To můžu vám říct, že hlavní roli tam bude hlavně Lily a Zoe a ještě jedna, to vám taky řeknu ještě. Pak tam bude ta koza, ta bude hrát
prostě takovýho diváka, nebo já nevím, jak bych to vám to řekla, jo, zákazníka. Tu ten bude hrát sestru, ten tuleň, a tuto zase ta žába doktorku. Dále tam bude hrát ta veverka, ta bude hrát taky v cukrárně a bude hrát duhovku a to je ta kočička, takže brskvička, takže tak. To je pro dnešek vše a snad se vám to bude líbit a ahoj!